tak prostě nás někdo nahlásil a policie jela k nám a vzali nás. Ondra má pevnou vůli, jo, a proto se dostal tam, kam se dostal, jo. Boxoval výborně a tam už jsem věděl, že z něho udělám nejlepšího boxera v Česku. Čau, já jsem Ondra, je mi 16 let a jsem boxer. Vyrostl jsem v děcáku a asi od svých 4 let jsem se svým pěstounem. Dneska vám chci ukázat, jak se jdu za svým snem. Bylo mi asi 2 roky, když nás vzali s bráchama a myslím si, že to bylo kvůli tomu, prostě, že můj tata ani moje mamka neměla na to prostě se o nás starat, tak prostě nás někdo nahlásil a policie jela k nám a vzali nás. Strejda teta mě vychovali tak, že prostě nemám si všímat lidí kolem mě a mám si jít za tím, co chci, samozřejmě, toho si držím. Teta před 3 rokama umřela na rakovinu a žiju se strejdem. Ondra přišel semka jako mladý, patřil k těm talentovaným klukům, fyzicky vyčníval, ale dostal se pak do fáze, kdy nemohli platit tréninky, měli nějaké problémy, tak jsem se rozhodl, že dám Ondry na zápas už brzo vlastně, po 2 měsících. A dal jsem ho na schvál s klukem, který už byl zkušený, který měl přes 20 zápasů. Pamatuju si před zápasem, jak jsem seděl na lavičce a trenér za mnou přišel, že mám kluka, co má 20 zápasů. Celkem mi naběhla tréma, ale v zápase nevypadalo, že má 20 zápasů. Ani jsem nečekal, že vyhraje, spíš jsem chtěl vidět, jestli zabojuje, jestli ukáže srdíčko. A Ondra toho kluka 2krát posadil na zem, boxoval výborně a tam už jsem věděl, že z něho udělám nejlepšího boxera v Česku a že má vlastně šanci dosáhnout na ty nejvyšší sportovní mety. Já jsem byl na mistrovství republiky, mistrovství Evropy a mistrovství světa. Jsem rád za to, že reprezentuju Česko, že jsem byl na takovém turnaji jako mistrovství světa a reprezentoval jsem zrovna náš stát. Samozřejmě jsem za to moc rád a budu rád, i kdyby to tak bylo nadále. Young Roma Talents mi pomohl s finanční podporou na cestu do Ameriky, za což jsem hodně rád a děkuji za ní. A nabídl mi samozřejmě dlouhodobou spolupráci jak se stravou, s kempama různýma, oblečení a prostě pomůže mi splnit si můj sen. Jsem Radek Leci a jsem jedním z ambasadorů Young Roma Talents. Myslím si, že můžu Ondrovi předat moji zkušenost z dětského domova, určitý mentální přesah, jakým způsobem jsem se dostával z dětského domova do toho života za branama děcáku, jako takového, do toho ostrého života a ještě takovou tu pohybovou moudrost, protože se věnuju hodně pohybové terapii a můžu mu dát nějaký tipy, triky, jakým způsobem zlepšit mobilitu, jak uklidnit hlavu, jak třeba meditovat pohybem. Ondrovi bych dal takovou jednu radu, a to je netlačit na sebe, jinak to vyjde hovno a umět balancovat mezi tím bojem v tom ringu a zároveň v bojem v tom každodenním životě, takže neustále balancovat a netlačit na sebe. Rodina mě v tom hodně podporuje, chce, abych to vydržel a abych něčeho dosáhl. Tak když si to vybral, tak manželka nechtěla. A ona říká, no, oni ti zlomí nos a budeš karedej a tohleto. Ale pak jsme se domluvili spolu, jeli jsme do auta, jeli jsme tam. Jemu se to zalíbilo, hned ten den dostal boxerky, začal tam boxovat. No a za 2 měsíce už měl zápas. Strejda nám hodně pomáhal samozřejmě, vozil mě na tréninky, boty mi kupoval, ale myslím si, že tu větší část má určitě moje teta. Určitě mě teta hodně motivovala i tím vlastně, jak dostala mě, protože sociálka nechtěla dát mě tetě
A prostě teta to dělala tak dlouho, dokud prostě mě nedostala, takže já to taky budu dělat tak dlouho, dokud to fakt nedostanu. Že on to slíbil manželce, ten první zápas, že vyhraje a že bude poslouchat. No a to dělá doteď. Cíl je takový brněnský ghetto, říká se tomu Brnox, jako Bronx. A žiju tam. Kámoši taky mi drží o palce samozřejmě a vždycky, když mám zápas, tak si voláme před zápasem. Jo a tak. Myslím si, že dobrý. Ondra má pevnou vůli, jo, a proto se dostal tam, kam se dostal, jo. A věřím tomu, že to dotáhne daleko. Můj sen je se dostat do profiringu a vydělávat si tím, co mě baví.